cesta voní a kladí. Ani sa já nestratí, tady najdu potěšení. Spěš sa k mamce nevrátí. Nejvýznamnější vinařskou akcí je v Josefově zarážení hory. Tento dnes už pouze symbolický obřad značí, že nastává doba, kdy smí do vinohradu pouze jeho majitel, a to až do vinobraní. Ačkoliv se dnes horenské právo již nedodržuje, samotný obyčej přetrval a je nedílnou součástí kulturního života mnoha obcí na jižní Moravě. V Josefově se každý rok počátkem září sejdou jak místní, tak ti přespolní na místě zvaném U Vrb, kde mohou shlédnout obřad zarážení hory. Dneska už to nemá ten význam, tak jak to mívalo kdysi. Je to jenom už jako takové vzpomínkové, prostě, že se zejdeme ti vinaři, pokoštujeme nějaké ty vina, zaspíváme si a je to taková spíš společenská událost. Kdysi vina, nebo ten hotaž našel ten první hrozen, tak natrhal kyticu lučního kvítí. Má tam být asi 7 nebo 9 druhů kvítě a došel do kostela nechat ji posvětit. Potom se šla ta hora zarážat. Tak jak jsme říkali, u nás to vždycky bývalo většinu až toho 8. září, to bylo předvečer narození Panny Marie. Pak se to jako udělalo, že se chodilo do práce a všecko, takže je to tu první sobotu v září. A ta hora prostě pod vinohradama v těch trních, kde to tak růstu chmel, tak ten chmel se tam dává, to révy se tam dává a na vrchu je sklenka červeného, bílého vína, bílý hrozen, červený hrozen. Někdo v některých jedinách dával ještě na špicu jabko. Kolky, to jsou takzvaní apoštolé, a je z každé trati je jeden kolek. To kolek, které už bylo použité, tak se dává jako tak těch 12 apoštolů, 12 kolků se dává, je chmelový věnec a na vrchu ty malé kolíky, to jsou takzvané špačci. A to má být ovocné dřeviny nebo ovocné stromy, které se pěstovaly růstly i ve vinohradech nebo pod vinohradama, tak každý by měl být jako z jiného ovocného stromu. A dnes je obřad zarážání hory spíše už symbolický, už se to ty pravidla nedodrží. Či myslíte, že to je, že to tak přetrvalo, ten samotný obřad, že to vlastně slavíme do dnes? Proč to přetrvalo? Protože my jako vinaři jsme uctíváme ty památku těch našich taťků, stařečků a toto a chceme jako dodržat ty staré zvyky. A dodržujeme jich daleko aj v jiných ještě směrách, jako při těch jiných slavnostiach. Poté, co obřad skončí, přesune se slavnost pod zelené, kde už je nachystáno bohaté občerstvení, košt vína a cymbálová muzika. Obec Josefov je pořadatelem této bez zesporu nejvýznamnější vinařské akce tady u nás v Josefově a pořádáme už 10. rok pod gestí obce a prakticky ten program spočívá v tom, že dole ve Vrbách se zarazí tradičně hora při čtení horenského práva a potom prakticky všichni sedeme sem bavit pod zelené. Zatím těch 10 let mám to vychází, mám za to, že jednou jsme museli být na sále kvůli dešti, ale jinak sedíme tady pod zeleným, kde je to krásné prostředí, sedíme venku a přichází sem Nejenom domácí, ale i rodinní příslušníci domácích hostů, takže jsou tady stovky lidí. Vždycky nám tady hraje cymbálovka, máme tady nejrůznější pochutiny, naše ženy jako nejlepší kuchařky na celé Moravě a jestli ne vůbec na celém světě, tak nám tady napečou vynikající záležitosti a pak jsou tady guláše, senčí, vepřoví, zabíjačkové speciality. No, veví čepuje hospodský, který čepuje pivo a kofolu tradičně, takže ta zábava spočívá v tom, že se tady potkáme u dobrého jídla, u dobrého pití, je tady ochutnávka vín tady zdejších domácích vinařů, ale i vinařů z okolí, kteří tady pěstují na našem katastru víno. No, lidi se tady potkávají, povídají, pojídají, popíjejí a dobře se předpokládáme, že se dobře baví. Zatím tomu tak bylo vždy a věříme, že tomu tak bude i letos. Věsíčku zaspíš, no, veselá.
Obřad zarážení hory je krásný. My v Ratiškovicích to nemáme tento zvyk. Já už jsem byl i v Dolní Bojanovicích, jak se tam zarážá hora, a tady je to teda v daleko větším rozsahu, takže velice se mě to líbilo. A byl jsem tady teda poprvé na zarážání hory. Hlavním pořadatelem slavnosti je obec Josefov. Na přípravě se však podílejí také místní vinaři, myslivci a samozřejmě také zdejší mužský sbor. Tato tradice je dodržována a přenášena vlastně z jednoho pokolení na druhý, protože já, dejme tomu, jsem převzal nějakou tady tu funkci toho uvádění této akce po člověku, který už to dělá nějakých 40-50 let, a budu tuhletu akci uvádět dál a po mně to třeba budu uvádět moje děti. Jinak tady na tuhletu akci sem každoročně zavítají jak teda domácí, i přespolní, a máme velice dobré ohlasy tady z této činnosti. Lidi jsou tu spokojení, potěší se jak cymbálovou muzikou, zpěvem, tak i degustací nějakých vzorků a cukrovým, které napekly vlastně naše ženy, a tím se vlastně tato obec prezentuje a ukazuje v celém okolí. Ono to jako to zarážání hory jako samo o sobě, ono to vlastně, když se to zapomene, tak je to špatně, protože když se čte to horenské právo, tak tam je vlastně jasně dáno, že se nesmí vstupovat do vinohradu, že se nesmí krást. Tím se jenom lidem připomíná, co by se nemělo. To už dávno je zapomenuto, ta tradice je úplně kde jinde, a člověk v dnešní době úplně bez ostychu vleze někomu do vinohradu, aniž by se bál toho, že mu bude uťata ruka, uťata noha, nebo že by dokonce došel k hrdelnímu právu, že jo. A bylo to dovoleno jenom, jak se říkalo, samo druhým ženám, tedy těhotným ženám, že si mohli utrhnout hrozen. Dneska si utrhne hrozen kdokoliv, aniž by něco tušil. Takže ono je to dobré, když se tam potom přečte to horenské právo, ono se to bere s nadsázkou a s humorem samozřejmě, ale něco na té pravdy jako na tom je, že? Takže je to vždycky dobře, když se to dodržuje, ta tradice, když se něco připomíná i tím dětem. Kdo už to pochytí, jak to pochytí, jak moc to půjde dál, to je druhá věc jako samozřejmě, ale když se to zapomene, bylo by to špatně jako. Takže tento, jestli bude dalších 50 let uvádět horenské právo, bude to perfektní jako. No, v dnešní době vlastně počítačů, notebooků a tady těch zařízení je dobré mladým vlastně osvětlovat tady tu činnost a trošku jich vést v dalším vlastně pokračování tady té tradice. Protože by bylo smutné, kdyby tady tohle to skončilo, a co by potom nastoupilo, to si nedovedu vůbec představit. Kam se člověk podívá, jenom krásu kolem má, u vínečka s kamarádem krásně zpívá. Zeslavku, nech to pustí.